A teď se podíváme taky na expanzi do zahraničí, ale z trochu jiného pohledu. Máme tady Patrika Babince, spoluzakladatele Bewooden, momentálně se stará o marketing a zahraniční obchod a řekne nám něco o vlivu brandu na expanzi do zahraničí. Takže prosím, přivítejme Patrika. Děkuji, dobrý den. Mé jméno je Patrik Babinec a jak už bylo řečeno, jsem spoluzakladatel módního startupu Bewooden a v současné chvíli se zaměřuju na část marketingu a zahraniční obchod. Zeptám se hned z začátku, kdo z vás zná Bewooden? Slyšel o nás na sociálních sítích nebo přes kamaráda? Super, tak pro ty z vás, kteří o nás ještě neslyšeli, tak jsme česká módní značka, založena v roce 2013. Jsme z Beskyd, kde probíhá veškerá výroba, všechno je to ruční práce, pracujeme ve společenství dílen a máme jednu vlastní kompletovací dílnu u Frýdku Místku, kde tvoříme naše produkty. Když jsme začínali v roce 2013, tak naším prvním ikonickým produktem byl dřevěný motýlek, který můžete vidět dneska na mě. A od té doby jsme se výrazně posunuli a za ty 4 roky jsme rozšířili naše portfolio na nějakých 15 produktů a letos prodáme někde blízko k 25 000 produktů do 5 zemí světa. To, jak v Bewooden vnímáme brand, není to zastaralé pouze logo, vizuál, grafika, nicméně brand je to, jak vás vnímá váš zákazník. To, že je to všechno vtěleno v tu grafiku a v to logo, tak to znamená, že je to ta důvěra, o které mluvil kolega přede mnou, a ty očekávání, které má zákazník od toho, že spolupracuje právě s váma. U nás v Bewooden říkáme, že produkt je pouze 50% toho, co si zákazník od nás nakupuje. Zbytek je zákaznická zkušenost, je to jeho očekávání, jsou to hodnoty, které prezentujeme a to je vlastně ten brand, na který se značka musí zaměřit. Protože v případě, že nedokážete konkurovat cenou nebo nechcete, což je třeba náš případ, my neděláme slevy, nesnažíme se konkurovat prostě nejlevnějším značkám, snažíme se dělat všechno poctivě a snažíme se vybudovat okolo naší značky ten brand, tu komunitu lidí a ty hodnoty, které se snažíme předávat. Mezi naše hlavní hodnoty patří, jak už jsem zmiňoval, ruční práce. To je základ, se kterým jsme tuto společnost zakládali a od které se nechceme hýbat dál, i když víme, že samozřejmě výroba někde v Číně by byla daleko příznivější nákladově. Nicméně máme za sebou nějaké hodnoty, na které náš zákazník spoléhá a nějaké hodnoty, ve kterých bychom našeho zákazníka neradi zklamali. Mezi další základy toho našeho brandu patří smysl pro detail, patří tam výroba v České republice, konkrétně v Beskydech, a patří tam hlavně lidé, kteří jsou za celou značkou. Ať už je to skladník, ať už je to výrobce, ať už je to člen marketingového týmu, všichni tito lidé jsou to, co dělá značku značkou. A tohle to prezentujeme i našemu zákazníkovi a to je důvod, autenticita je důvod, proč náš zákazník nám takto věří. Teď vám ukážu jeden slide, který je docela propojený tím, co jsem zmiňoval, a to je konkurence. My, když jsme v roce 2013 začínali s dřevěným motýlkem, který konkrétně můžete vidět na slajdu, tak jsme byli úplně první v Evropě, který s tímto produktem přišel. Když se podíváte dneska na Heuréku do sekce dřevěné motýlky, tak tam najdete 600 zalistovaných produktů v cenové kategorii od 200 korun do 1200 korun. A my jsme věděli, celou dobu jsme věděli, že nebudeme schopni konkurovat levné produkci z Číny, a ani jsme nechtěli. Ale s tím je spojeno odpovědět si na otázku, proč by si tedy ten váš zákazník měl koupit váš produkt, když je až několikanásobně dražší. A to je ten brand a to jsou ty hodnoty, které vy tomu zákazníkovi musíte nějakým způsobem předat. Dva základní pilíře, jak budovat brand, je mít kvalitní kreativu, která bude toho člověka bavit, bude ho vzdělávat, nebo ho bude nějakým způsobem inspirovat a zároveň mít správně zvolené distribuční cesty. Protože jakmile se kreativa a distribuční kanál nepotkají,
tak se stane, že vy buď tvoříte skvělou kreativu, která se k nikomu nedostane, anebo tvoříte na houby kreativu, která se dostane ke všem. A oba dvě tyto cesty jsou špatně. Takže je třeba to skloubit a najít ten průčin. Co se týče kreativy, tak v naší brandové kampani, o které teď budu mluvit, kterou jsme začínali někdy v druhé půlce března, jsme vsadili na tři základní typy příspěvků. Jsou to blogové příspěvky, je to video a je to autentický obsah. Co se týče blogových příspěvků, tak jsme se zaměřili na to, aby náš zákazník nebo náš potenciální zákazník, aby věděl, jak používat naše produkty, v jakém spojení používat naše produkty, při jakých příležitostech. A inspirovali jsme jej fotkami ze svadeb, v tomto nám strašně pomohli naši zákazníci, kteří jsou nejlepší na světě a už 15. A tvoří nám skvělý autentický obsah, který můžeme dále distribuovat. Co se týče videa, tak to je skvělý formát, především na Facebooku. Je stále relativně levný, dá se dále pracovat se skupinami lidí, kteří to video zhlédli a nám se jeví jako perfektní pro představení našich nových produktů, především po stránce funkcionality a taky po nějaké brandové stránce. Snažíme se točit fashion videa, snažíme se točit videa ze zákulisí a lidé na to velice pěkně reagují. Co se týče autentického obsahu, tak to je něco, na co jsme museli přijít za nějaký čas, protože ten módní průmysl je zajímavý v tom, že veškeré fotky a veškeré videa se točí s profesionálními modely, kteří vypadají skvěle, ale zároveň umile. A my jsme v průběhu těch tří let přišli na to, že lidi mají rádi autentičnost. Lidi rádi sledují další lidi, kteří jsou za značkou, lidi mají rádi obsah zákazníků, ke kterým se dokážou nějakým způsobem připodobnit. Což často tito modelové nejsou, protože jsou až moc umělí. Tento autentický obsah nám velice pomohl. Byli jsme třeba na festivalech, na Colorsech, jezdíme po design marketech, po design vících a strašně nám to pomáhá při kontaktu se zákazníkem a zákazník pak sám se stává tvůrcem toho obsahu, třeba ať už je to pod vlastním hashtagem, ať už je to pod kampaněma, kdy místo modelů vybíráte z řad vašich zákazníků a je to opět takový velice příjemný bonus pro toho zákazníka, protože se cítí být součástí té značky. Co se týče distribučního kanálu, tak pro naši brandovou kampaň jsme zvolili Facebook v Česku, Facebook a Instagram, a to hlavně z důvodu, že se na něm nachází naše cílová skupina. Facebook je tady v Česku pořád podle mě jeden z absolutně nejlepších kanálů. Samozřejmě nejde říct, budeme dělat jenom Facebook a vykašleme se na všechny ostatní, musí se to dělat, všechno je to součástí marketingového mixu a mělo by se to dělat pohromadě, ale Facebook vám pomůže doručit váš obsah obrovské spoustě lidí a třeba u těch blogových článků jsme byli během těch tří měsíců právě přes Facebook schopni dostat na web přes 25 000 lidí za cenu zhruba 0,75 až 1 koruny za proklik. Když se podíváte na ten graf, tak vidíte, že koncem března se něco změnilo. To je, když jsme se rozhodli investovat nový budget, navýšit ten budget, což vedlo k tomu, že dosah našich facebookových příspěvků se zvýšil 4x a samotný organický dosah se zvýšil v průměru o 30%. Výsledek této brandové kampaně je nárůst tržeb o 240% při zachování stejného poměru nákladů k obratu. Tady zase můžete vidět, že ta kampaň se skutečně začala dělat v březnu a v dubnu a investice do brandu není okamžitá. Ta návratnost se nedá měřit okamžitě, jestli se dá měřit vůbec. Je třeba počítat s tím, že první výsledky této kampaně uvidíte po několika týdnech při nejlepším a v rámci několika měsíců, když to bude trochu hůře. Na konci srpna tady můžete vidět, že podíl nákladů k obratu, který reprezentuje právě ta šedá linka v grafu, klesl vlastně na březnovou úroveň, kdy jsme s touto kampaní začínali.
Další sloupce, které tady vidíte, modrý a oranžový, jsou sloupce reprezentující podíl tržeb z organického vyhledávání a z přímé cesty, což se nám podařilo takřka strojnásobit. A tyto ukazatele jsou relativně slušnými ukazateli k tomu, jak měřit vaše brandové činnosti. Protože lidi přicházejí na web buď z organického vyhledávání, tím, že do Google napíšou vaši značku nebo váš produkt, protože u našeho produktu ten trh je třeba vytvořit. On tady nebyl. V roce 2013 nikdo nevěděl, co je to dřevěný motýlek a my jsme neprodávali boty Nike, které by se daly nějakým způsobem prodávat přes PPC reklamu a takhle. Takže bylo skutečně třeba ten brand vytvořit a ty lidi naučit hledat vůbec to slovní spojení dřevěný motýlek. Co se týče expanze na další trhy, tomu mám věnován jeden slide. Slide, který se týká Německa, což je velice zajímavý trh, obrovský trh. Nicméně si myslím, že v Evropě je jeden z nejkonkurenčnějších a jeden z nejsložitějších. Člověk tam musí konkurovat webům typu Amazon, Zalando a zároveň ta kultura online nakupování už tam je velice propracovaná a člověk není jako v Česku, že by ji tvořil, ale naopak ji dohání. U toho vstupu na další trh, především na ty západní trhy, je dle mého názoru naprosto klíčová příprava. My, když jsme vstupovali do Německa, tak jsme měli to štěstí, že jsme měli kolegu Němce, který teďkom je v kanceláři ve Frankfurtu, a ten byl schopen nám zajistit veškerou přípravu, ať už se týká market research, ať už se to týká vůbec té rešerše zákazníka, na co je zvyklý, jakým způsobem s ním komunikovat, jestli, jak zmiňoval kolega přede mnou, jestli bude nakupovat s dobírkou nebo bez dobírky. A zároveň byl schopen zajistit zákaznický servis a zákaznickou linku, která byla nesmírně důležitá v začátcích. Co se týče dalšího kroku, tak to není rovné nastavení prodejních kampaní, ale je to snaha vybudovat povědomí o značce a vybudovat ten brand. Jak jsem říkal, lidi musí se naučit hledat dřevěné motýlky, protože nikoho předtím by to takhle nenapadlo. Co se týče toho povědomí o značce, tak tam nám velice dobře zafungovaly spolupráce s lokálními značkami, takže jsme udělali skvělou kampaň, skvělé společné focení, kdy jsme s dalšími 5 značkami sdíleli stejnou cílovou skupinu a distribuovali mezi ně náš obsah, pak jsme si vzájemně pomohli nějakými newslettery, pomohli jsme si nějakými letáky v balíčcích. Tohle to dobře zvýšilo naše povědomí a zároveň kredibilitu u těch německých zákazníků, protože je to o důvěře. Vy potřebujete věřit té značce, abyste si od ní nakoupili. Potřebujete jí věřit, že ty hodnoty, které reprezentuje, tak ty skutečně zastává. A jakmile se za vás takovýmto způsobem nějaká značka přimluví, tak vy v tu chvíli berete to jako doporučení od té značky a nebojíte se tolik tu značku vyzkoušet. Další, co nám velice pomohlo, bylo setkávat se se zákazníky. Setkávali jsme se s nimi na veletrzích, setkávali jsme se s nimi na různých jiných událostech a to je zase způsob, jak lidi vidí, že za tou značkou jsou další lidi a zase to zvyšuje důvěru. Už neobjednávají jen od nějaké značky, o které slyšeli nebo viděli jejich bannery, ale objednávají od lidí, kterým důvěřují. A toto jsou kroky, které dle mého názoru nejde přeskočit, aby se člověk dostal k těm vysněným prodejům. Tam už je to potom samozřejmě o nastavení nějakých prodejních kampaní, remarketingových kanálů a tak podobně. Takže já vám velice děkuji za pozornost a budu tady celý den, takže se mi na něco klidně můžete zeptat. Měl bych jeden dotaz. Když se člověk dívá na Beavudon, tak to se tak jakoby hezky dělá s takovým sexy produktem, dobrý brand. Co když budu prodávat těsnění nebo poklopy na kanály nebo něco takového? Jo. Máš nějakou radu? To je dobrá otázka. Tam to zase souvisí s tím, co jsem říkal, jestli chcete a vůbec můžete konkurovat cenou, anebo nemůžete. Jo, je to o tom, že v Německu nebo na západě obecně, budete konkurovat webům typu Amazon, Zalando, kteří mají perfektně zvládnutý logistický proces, doručí vám zboží prostě do 24 hodin,
A v případě, že ten váš produkt je nějakým způsobem nahraditelný, tak je to neuvěřitelně těžké tady těmhle s tím webům konkurovat. Takže já tady asi nejsem v pozici, abych dokázal na takovýto dotaz dát 100% odpověď. Dobře, nevadí, díky moc za hezkou inspiraci. Tohle to byl konec bloku Case Studies. Užijte si krátkou pauzu a budu se těšit o 15:30 zpátky tady se CEO Pilulka.cz.sk.